Takže historicky šlo o to, že developer si vytýčil za cíl vybudovat velké nákupní středisko a centrum obchodní v Jihlavě a hledal proto vhodnou lokalitu. Tu lokalitu našel blízko samotného centra města, to znamená městské památkové rezervace, a projednával to s radními, zase zastupiteli, prošlo to řádnou cestou, to znamená město odprodalo pozemky, dávalo mu předběžný souhlas ke stavbě. Je to objekt, který vznikal na místě Brownfield z klasického, čili staré fabriky, která byla zbouraná a místo toho se stavělo obchodně zábavné centrum. Ta stavba samotná procházela takovým vývojovým procesem. Od prvopočátku samozřejmě to byl záměr co největší plocha obchodních prostor. Jdeme tomu zabránit co největší ty stávající stavební plochy, která tam byla, a pokud možno potlačit samozřejmě, dejme tomu, zeleň a záležitosti, které se týkaly odpočinkových zón. Vedli jsme tam řízení podle několika paragrafů zákona o ochraně přírody, protože tam šlo o kácení dřevin mimo les, zásah do krajinného rázu, zásah do územního systému ekologické stability. Samotná stavba, celá příprava neprošla vlastně EIO, velkou EIO, která umožňuje, dokonce nařizuje veřejné projednávání. Nedošlo vůbec k projednávání vlivu té stavby na životní prostředí. To znamená, opět byl jakoby vyloučen ten okamžik, kdy do toho může vstoupit běžný občan, buď skrze svoji osobu nebo občanské sdružení a vyjádřit se k tomu. A to tady nebylo? To tady vůbec nebylo. A do tohoto okamžiku vlastně nikdo z veřejnosti nemohl vstoupit do toho procesu, aby vyjádřil svůj názor. Už jen proto, že nebylo žádné veřejné projednávání, nebyla k tomu diskuze vedená s občany, prostě nikdo o tom nevěděl. Stavba City Parku nebyla dostatečně prezentovaná a z východní strany je naše nemovitost, která bude zcela zastíněná a 10 metrů od naší nemovitosti bude nájezd do obchodního centra. Jednotlivec si může stěžovat, ale v podstatě na to nemusí být brán zřetel. Mm-hmm. Ale jakmile je to oficiální, to znamená v rámci stavebního řízení nebo v rámci té EIA vzpomínané, tak to musí ten orgán, ta instituce nějakým způsobem akceptovat a vyjadřovat se k tomu. A to právě byl okamžik, ten moment, kdy se zahájilo stavební řízení a vstoupil do toho občanské sdružení. Paragraf 70 zákona o ochraně přírody dává možnost občanským sdružením, aby se účastnili řízení v jakékoliv věci. Je to velmi důležité i z toho pohledu, že se můžou zapojit lidi, kteří mají zájem občanské společnosti nějak pomoct v konkrétních kauzách a v konkrétních případech. Ta stavba měla být původně až pomalu nad úrovní samotných hradeb, které jsou bezprostřední blízkosti, což samozřejmě je jedna proti zdravému rozumu i proti, dejme tomu, památkářům, kteří se tomu vyjadřovali. Takže šlo o to, aby se do nějaké rozumné roviny dostal korpus toho objektu a dostal se do souladu s tím prostředím, které tam bylo, a s tou památkovou zónou. To znamená, aby se umenšil ten objekt, dejme tomu, udělal se příjemnější a přirozenější, než jak bylo v tom původním návrhu. Sice se nepovedlo tu stavbu snížit natolik nebo zapasovat ji tak do toho údolí, aby nebránila pohledu na hradby. Hradby odsud vidět nejsou, ale už je vidět ta linie těch historických domů hnedka za hradbama. Další přínos, který ta stavba původně neměla, ale má, je poměrně silné ozelenění té stavby, protože předtím, než ta stavba začala být stavěna, tak bylo pokáceno poměrně hodně vzrostlých stromů. Občanská sdružení, která se do tohoto řízení přihlásila, vystupovala velmi aktivně. My jsme ocenili jejich připomínky a myslím si, že na základě jejich připomínek byla pak upravená jak podoba objektu, tak podoba odtrubněného vodního toku. Díky připomínkám občanských sdružení, která byla zapracovaná do stavebního povolení, má stavba ozeleněnou střechu, ozeleněnou fasádu popínavými rostlinami. Otok původně měl vést úplně pod objektem, ale to jsme jako nepřipouštěli vůbec, takže pak teda se odtrubnila, nějakým způsobem se tam upravovaly třeba břehy toho. A výsadby stromů, které byly vysázeny okolo stavby, tak o ty stromy musel investor ještě 5 let po dokončení stavby pečovat. To znamená, že tou 5letou následnou péčí bylo zajištěno to, že ty stromy zde opravdu vydržely. To znamená, že mají šanci dožít se vysokého věku a být opravdu funkční zelení v tom městě. Co se bohužel nepodařilo, přestože ta stavba
byla zjemněna, byla poměrně vypadá příznivěji než ten původní návrh, tak přesto jeden ten účastník řízení, jeden z nejbližších sousedů, pán, který bydlel v domku nedaleko, tak bohužel tu situaci psychicky neunesl a spáchal po dokončení stavby sebevraždu. Jsem přesvědčený o tom, že to je marný boj, ale v každém případě nutný a nevzdám se, dokud to jen trošičku půjde. A věřím tomu, že jsou solidní lidi, hlaváci, kteří to vidí podobně jako já, pomůžou. Stavba získala později ocenění stavba roku a podle mého názoru by to ocenění nezískala, kdyby nebyla takhle zjemněna, to znamená nebyla snížena, nebyla schovaná víc do toho údolí a nebyla ozeleněna.